Co kdyby lednice nakupovaly sami? Možná začnou sbírat data o vašich nákupech a posílat je vaší zdravotní pojišťovně. Ta bude moct předpovídat hrozící nemoci a navrhovat správnou prevenci. Představte si, jak tato změna ovlivní supermarkety, výrobce obalů nebo doručovací služby. A jak bude reagovat stavebnictví? Nové technologie změní chování spotřebitelů a zvýší nároky na zaměstnance v mnoha oborech. Připravte se na digitální transformaci. Aktum.